Během letních prázdnin vyroste ve fotbalovém areálu v Lubině nové dětské hřiště. O tom, jak bude vypadat, mohli rozhodnout samotné děti a rodiče. Jednotlivé návrhy byly představeny přímo na hřišti ve středu 25. června. Dětské hřiště vyroste v prostoru zhruba 22x12 metrů hned za bránou fotbalového hřiště, kde i v minulosti byly umístěny houpačky a průlesky pro děti. Poslední zrezlou relikvii pamatují i rodiče, kteří nyní přišli vybírat vybavení nového areálu. No určitě je to super, že? Lubina má přes 2000 obyvatel a nebylo tady jedno jediné hřiště pro děti. Jedna houpačka, co to už je 30 let, to jsem já chodila tady na to, vám je 30, takže bydlíme kousek, asi 2 minuty odsaď a nemáme kam tady jít, že na zahradě máme jenom bazenek a tady není nic, až když nám ho nevzali do školky, tak co s malým, že? Tak to bylo úplně super. Po novém hřišti volali rodiče v Lubině již dlouho. Je to zakázka, která byla dána trošku v jiném rozsahu než obvykle, čili nejelo se na to, kdo nám dá nižší cenu, ale kdo v dané ceně navrhne zajímavější prvky. Jednalo se o to, že v zadání byly, aby to byly kovové prvky, to znamená dobře udržitelné, i zabezpečené částečně proti vandalům samozřejmě. Dala se taková obecný požadavek ve smyslu, má tam být něco, co se točí, co se houpe, něco na pružině a domeček, skluzavka a něco, na co se vyleze. Zhotovitelské firmy dostaly zadání, kde část herní soustavy byla pevně zadána, a to pro věkovou kategorii 3 až 8 let. Další atrakce pak firmy měly doplnit podle svého pojetí. Kovové, protože to určitě vydrží. Ty smrkové průlisky to vydrží tak 5 roků, že já potom, co vím třeba z těch okolních říct, že už to tak jako rychle chátra hně, že? Takže možná, že bych se přiklonila k té variantě toho kovového. Mně se líbí, všechno se mi líbí. Zatímco se rodiče postupně seznamovali s návrhy, děti se mohly v připraveném cykloareálu vyřádit na kolech. Ti nejmladší měli hned jasno, co by na hřišti nemělo chybět. Domeček. A třeba i kolotoč. Domeček. Vrtulníka. O vítězném řešení rozhodne město dle dispozičních a technických parametrů, estetického vzhledu a provozní náročnosti. Důležitý ovšem bude i hlas veřejnosti. K návrhům se můžete vyjádřit prostřednictvím internetového hlasování na webu města do 30. června. My jsme plán tohoto hřiště zařadili už do rozpočtu letošního roku. Bylo tam plánováno 500 000 korun a vzhledem k tomu, že přišla dotace z Broze ve výši 5 000 eur, tak vlastně se částka navýšila částečně. Nové hřiště se začne budovat 17. července. A 18. srpna by na něm již měli dovádět děti. Od roku 2008, kdy město zahájilo renovaci dětských hřišť, již bylo pro děti vybudováno 6 nových moderních a bezpečných areálů.